Takže čau, vítejte u vánoční epizody pořadu Na potítku, kde se dnes podíváme na téma upíru, což je myslím téma stejně tak tradičně vánoční, jako je třeba zapalování chanukie nebo malování kraslic. A všichni jsme věděli, že tohle téma musí jednou přijít, když už jsem dělal epizody o vlkodlacích a o satanově a alchymistech. Zároveň jsem si vědom toho, že YouTube i internet obecně je plný tisíců videí či článků na tohle téma, takže já na to půjdu podobně jako v případě vlkodlaků a zaměřím se spíš na starší podoby upíru, což nám, myslím, pomůže pochopit důvod existence tohoto mýtu lépe než studium moderních a postmoderních upírů. Jakkoliv i u nich si můžeme říct nějaké zajímavosti, pokud na to zbyde nějaký čas. Ale ten čas je omezený kapacitou paměti mého telefonu. A ještě bych měl si říct, že tohle je očividně téma, kde jsem si musel dělat rešerže, takže v popisku pod videem uvádím zdroje. A chtěl bych hlavně vypíchnout a doporučit podcast The Histokrat, díky kterému jsem se dozvěděl, že některé informace uváděné v těch tradičně citovaných knihách o upírech jsou nepřesné, respektive ovlivněné kolonialismem. Takže pokud chcete vážně hutnou více než dvouhodinovou diskuzi na tohle téma, kanál The Histokrat a video Vampires Before Dracula. Pro mě další důkaz, že YouTubeová tvorba často převyšuje nejenom tvorbu televizní, která je často vyloženě odpadní, ale někdy dokáže opravit i studie vydané v recenzovaných časopisech nebo knihy. No a kde začít? Asi teda varováním, že u podobných komplikovanějších epizod si většinou píču scénář, ale tentokrát nebyl čas a už jsem to nechtěl odkládat, protože poslední video vyšlo bůh ví kdy. Takže se omlouvám dopředu za přeřeky a celkově asi nějakou menší koherenci toho videa. No ale teda, když se řekne upír, nebo vampír, vybaví se, myslím, většině z nás právě, že jo, hrabě Drákula, nebo hrabě Orlok z Nosferatu. Upíři z podle mě geniálního mockumentu, co děláme v temnotách. When I first became a vampire, I was quite tyrannical. I was known for torturing a lot of people. This is my torture chamber. V horším případě pak nějaká hollywoodská příšerka ve stylu Eduarda Cullena nebo Kalena. A pravda je, že moderní a postmoderní podoba upíra se ale ustálela až v 19. století. S tím, že upíra jakožto nějakého toho bledého šlechtice popsal poprvé John William Polidori v novele The Vampire z roku 1819. A nejvíc ho proslavil samozřejmě Bram Stoker v epistolárním románu Drákula. Ten byl publikovaný někdy na přelomu 19. a 20. století. Nicméně různé variace upíru se, jak je tomu skoro všech mýtů, objevují prakticky ve všech kulturách a na všech kontinentech. Jakkoliv se jejich různé podoby očividně dost výrazně odlišují. Takže třeba na pobřeží Gvinejského zálivu věřili lidé v existenci takzvaného Asanbosama. No, to jsou stvoření s železnými zuby a rezavými vlasy. A útočí z korun stromů a sejí lidem krev. A hnedka v případě Asanbosama platí to, před čím jsem varoval před chvílí, a sice, že jejich podobu si do nějaké míry přivlastnili nebo upravili evropští kolonizátoři. Protože nejznámější jejich popis podal Matthew Bunsen ve své knížce Encyklopedie upíru. Nicméně on i všechny jiné evropské či americké zdroje u nich píší tak, že jsou to obávaní torové, kteří sají krev nic netušícím vesničanům. Jenže to už je ve skutečnosti ta koloniální apropriace mýtu. Je snaha přiblížit ho evropskému publiku zvyklému na vlastní variace upíru. Protože v tom zmíněném podcastu Histokrat jeden z těch historiků upozornil na výzkum nějaké africké folkloristky, který samozřejmě zcela zapadnul, protože předsudky vůči africkým vědcům. Každopádně ona popsala to, že Asanbosamové ve skutečnosti v původním africkém folkloru nebyly zlí nebo obávaní tvorové démoni, nejprve, že to byly strážci lesa, služebníci nějakého božstva, jehož jméno jsem si neměl šanci zapamatovat. A oni pouze trestali pytláky nebo lidi, kteří chodili do lesa v době nějakých svátků, kdy to bylo zakázané. No tedy, že spořádaný vesničan, dodržující světské i božské zákony, se jich nebal a vítal je jako ochránce svého území před nějakými narušiteli. Mimochodem, když už byla řeč o kolonialismu, tak Asanbosamové odcestovali na otrokářských lodích taky na Jamajku a do dalších bývalých evropských kolonií v Americe. No a když už jsme teda v Americe, tak třeba Aztékové měli taky vlastní variaci upíra, takzvané Chihuahuateteo, omlouvám se za výslovnost, což byl zlý duch ženy, která zemřela při porodu a po nocích teďka připadává lidi na křižovatkách. S tím, že Aztékové proto na křižovatkách stavili různé totemy či oltáře, nebo jak to nazvat, aby tedy domnělé Chihuahuateteje odehnali. Všimněte si i tady, že se motiv křižovatky bude vracet. I na některé evropské upíry platilo to, že jste je měli pohřbít na křižovatce, aby byli zmatení a nedokázali najít cestu.
Podobně Asombusamové jsou rezaví, že jo? To platilo i pro evropské upíry často. No jinak ale v americké mytologii máme spíš jenom doklady o upírech, tak řekněme importovaných z Evropy, jo, kteří pro nás nejsou zajímaví. Ovšem, co je v souvislosti s Amerikou zcela fascinující, je termín chupacabra, který teď nejspíš ode mě neslyšíte poprvé. A dneska, myslím, bývá spojovaný s nějakým záhadným tvorem. Není to tak dávno, co jsem četl článek o tom, že už zase někde chupacabru našli, mrtvou samozřejmě. Ona se pak vždycky potvrdí, že to byl jenom nějaký hrozně divný pes, ale o tom už se pak nepíše. Každopádně to je relativně nová pověra. Myslel jsem si, že chupacabry jsou hrozně staré, ale první zmínky jsou až z roku 1995, takže to patří spíš do kategorie městských legend, než do tradičního lidového folkloru. A má to být tedy malý humanoidní tvor, skákající jako klokan, vysávající krev dobytku a jiných domácích zvířat. To jméno má doslova znamenat kozosaj, že jo, a goat sucker v angličtině. No, teď Asie. Ve filipínské mytologii tam najdeme takzvanou Mandurugo, což je příšera, která se ve dne prezentuje jako mladá krásná žena. V noci ale narostou křídla a jazyk se zešpičatí, takže jim potom můžou prosekávat hrdla mužů, případně jim vysávat krev při líbání. S tím, že jsou dva druhy, některé mandurugy si pořídí manžela, aby měli zajištěný stálý přísun krve, a jiné ale zase migrují od vesnice k vesnici. No, oba způsoby mají, myslím, něco do sebe. Obě mandurugy mají dobré krytí. No a v čínských textech, tam se ještě dlouho před Drákulou a Polidoriho vampírem, objevilo stvoření jménem Jiangxi, psáno Jiangzi, kdybyste to chtěli googlovat, doslova skákající upír. A Jiangxi sice původně nesál krev, tuhle vlastnost získala až v moderní čínské kultuře, ovlivněné západními vlivy, ale za to se jednalo o oživlou mrtvolu, která se živila jako spíš dušemi lidí, že tím čí, spíše než jejich krví. No, podobně třeba ležou jako Ardat Jakši ze série Mass Effect. To jsou taky takový moderní upíři, kteří sejou lidem duševní energii. No, ovšem i původní čínští Jiangxi se báli zrcadel, respektive vlastního obrazu. Na rozdíl od evropských upírů, ale na ně neplatil česnek, nýbrž rýže. Kdo by to v Číně čekal, že? Ne, ale tady je rozdíl v tom, že v případě česneku tam má upír očividně zahnat zápach, ale Číňani na to šli jinak, protože nevím, jestli jste někdy slyšeli o arytmománii. To je obsese, kterou já trpím teda dost silně a vím, že nejsem zdaleka jediný ve svém okolí, že to má celkem hodně lidí. A to znamená, že máme potřebu neustále něco počítat. Počty oken na budovách a kachličky na chodníku a podobné banální věci. Jo, a arytmománii očividně trpěli i čínští Jiangxi, protože pointa ochrany rýží byla ta, že ten upír se neubrání nutkání začít počítat zrnka rýže, takže vy budete mít čas utéct. No, s tím zrcadlem je to ovšem taky zajímavé, protože tohle je opět společné evropským i čínským upírům nezávisle na sobě. A vychází to z představy, že různí nemrtví tvorové existují proto, že si nejsou vědomi vlastní smrti. Takže když uvidí vlastní obraz, tak si uvědomí, že zemřeli a přestanou i existovat. Jo, to je taková trošku logika kreslených seriálů, kde vám vždycky ten nějaký kojot nebo kocour Tom, že jo, poklidně běží vzduchem nad propastí a spadnou do ní až ve chvíli, kdy si všimnou, že nemají pevnou půdu pod nohama. A ještě poslední věc k Jiangxi by bylo to, že proč se jmenují tak, jak se jmenují, tedy skákající upíři. No, to je proto, že ve stylu evropských zombíků je u nich, nebo zombíci jsou vlastně karibští, že jo, to je jedno. No, je u nich částečné rigor mortis, takže nemůžou hýbat nohama a pohybují se tak, že poskakují s rukama nataženýma před sebou. Je opět zcela ve stylu zombies. I když zombies většinou neposkakují. No a pokud jde o evropský kulturní prostor, do kterého teda s kolonialistickou arogancí zařadím i Blízký východ, protože zkrátka kontakty se Starým zákonem nebo s Mezopotámií, tak i tady nalezneme příběhy připomínající upírské narrativy i v těch úplně nejstarších dochovaných textech nebo obrazových materiálech. Jo, pokud jde o prvního doloženého upíra vůbec, tak Jean Marini ve své knižce Vampires, the World of the Undead, která je mimochodem dneska mým primárním zdrojem, tak on zmiňuje jako prvního dochovaného upíra nějakou malbu na hrnku ze starověké Perzie. Jo, s tím, že ta malba ukazuje démona sajícího krev z krku člověka. Babyloniané a Asiřani ty pak měli tvora, který se vyskytoval pod jmény Lily, Lilu, Lilitu a různě podobně. S tím, že podle Campbella Thompsona,
autora textu Devils and Evil Spirits of Babylonia, tak se má jednat o záhadného tvora, kterého sice různí autoři různých textů zmiňují, ale vždycky jen jako opatrně, náznakem. S tím, že samozřejmě dneska už nedokážeme říct, jestli to dělali z nějaké pověrčivosti, když o nich budu psát, tak mě přijdou zabít, anebo prostě proto, že jejich cílové publikum vědělo, o čem je řeč, takže nebylo potřeba to rozvádět, nevíme. Obecně se ale mělo jednat o nějaké démonické stvoření žijící v korunách stromů a mající nějakou asociaci s hady. Vzpomeňte si mimochodem opět na afrického a Sanbosama. I ten žil v korunách stromu. Každopádně jako hadí démon ze stromu je tady ten Lilith zmíněný i v případě eposu o Gilgamešovi. I když tam je opět problém, protože v překladech to je Lilith, ale v originále se jmenuje, mám to tady napsané před sebou, Kisikil Lil Lake. Do angličtiny jiných jazyků se to překládá jako Lilith spíš kvůli podobnosti s biblickou Lilith. První manželkou Adama a takovou nějakou urdémonkou. I když nemáme ale žádné důkazy, že tyhle dvě mystické příšery na sebe měly nějaký vliv. Jo. Možné to je, že hebrejská nebo židovská kultura samozřejmě měla kontakty s Perzií i Mezopotámií a ostatními kulturami, které měly vlastní variace příběhu o Lilith. Ale online zdroje z Wikipedii v čele tyhle dva démony stotožňují. Jo. Židovskou Lilith a mezopotámskou Lilu. Takže na to asi pozor. A když už je teda byla řeč o hebrejské kultuře, tak v židovských lidových pověrách, tedy mimo Bibli, jsou příležitostně zmiňované taky takzvané estrie. Nějaké krásné démonky, sající krev mužů či dětí, schopné proměnit se v ptáka nebo v kočku. No a co je pro estrie specifické, je způsob, jak je porazit. Protože oni dokáží létat, pouze když mají rozpuštěné vlasy. Takže když jim chytře uděláte culík, tak spadnou a zabijou se. Případně se zraní. Smůle. A to je na nich ostatně taky zajímavé, že v mnoha doložených textech jsou popisované jako zraněné nebo nemocné. Což opět je u démonů dost neobvyklé, že jo? Démoni většinou nemají choroby. Jo a v textu Sefer Hasidim je třeba zmínka o zraněné estrii, která ke zranění přišla tak, že když byla zrovna proměněná v kočku, tak ji nakopnul omylem nějaký starý muž. A jelikož jsou estrie špatně zdokumentované, protože jsou to folklorní, nikoliv literární tvorové, tak je těžké určit, jestli je zranění nějakou součástí jejich charakteristiky, vzhledem k tomu, jak často se ten motiv v souvislosti s nimi objevuje. Opět nemůžeme říct. Jo, ale prostě vždycky se jedná o to, že zraněná estrie se potřebuje vyléčit a to dokáže buď sáním krve, případně tím, že dostane sůl od osoby, která ji zranila. Tohle se pak objevuje i třeba jo, úplně mimo, ale v jeho slovanských mýtech taky máte jako jedna z mnoha obran proti upírovi je ta, že na něj máte zavolat, ať přijde zítra, že mu dáte sůl. Jo, takže sůl opět hraje nezávisle na sobě roli jako nějaká ochrana proti upírům nebo židovským estriím. Každopádně o estriích v Bibli žádná zmínka není, tak nemají žádnou kanonizovanou podobu a jako všechny zdroje, které jsem našel, byly úplně strašně zmatené. A v některých verzích pověr jsou potom stotožňované ze starozákonní Lilith. Jindy zase získávají některé vlastnosti vlkodlaků a je to prostě všechno kolem nich jakési mlhavé. No a ve starém zákoně se pak kromě Lilith objevuje na jednom místě ještě výraz Alukach, nebo Alukach, nevím, jak se má číst, který znamená vyloženě jako upír, někdo, kdo saje. Ovšem, ocituju vám český překlad přísloví 30.15, což je jediný verš, který to slovo obsahuje. A zní to takto. Upír má dvě dcery. Dej. Tyto tři věci se nenasytí a čtyři neřeknou dost. Konec citace. Teď už je vám nepochybně jasné, o co se jedná. Ne. Každopádně tady je prostě problém s překladem, no. Protože jsem se koukal i na německé a anglické překlady a všude to vyznívá jinak. Někde se ty upírovy dcery jmenují Day, jinde ale křičí Day. A samozřejmě samotný termín upír nebo vampír třeba v angličtině se začal používat až někdy v 18. nebo v 19. století. Tak v angličtině tam byly verze i jako leech. No, nevím, těžko říct. Znáte to. Překládání starého zákona a ne půlka světa utváří svůj morální systém na základě textu, kterému nikdo pořádně nerozumí. Ale v tomhle případě se nejspíš 100% nejedná o jakéhokoliv tvora připomínajícího upíra, jak ho chápeme dneska. V původní starozákonní židovské mytologii prostě takový tvor není. Jediný, kdo se mu blíží, je Lilith a ani ta vlastně není pořádně zmíněná v Bibli nebo nějak rozvedena. No, ale to bylo jen tak na úvod k exotickým tvorům, kteří upíry do nějaké míry připomínají. A teď už se přesuneme do středověké Evropy, především na Balkán, kde se v lidové tvořivosti a představivosti začaly utvářet první předobrazy pozdějšího Drákuly.
No a začít asi musíme s různými variacemi slova striga. A to v latině znamená prostě obecně nějaký zlý duch, čarodějka. V různých mytologiích pak tohle slovo nabývalo úplně jiných podob. Upírově si ale nejvíc podobná albánská striga, což je zlá čarodějnice žijící v lese, která se umí přeměnit do různých podob hmyzu. Může to být můra, nebo moucha, nebo i včela. A s oblibou sáje krev dětem. A další věc, která jí pojí z upíry, je pak to, že na ní platí česnek. Případně různé křesťanské předměty v čele s křížem, s krucifixem. No ale albánské strigy od upíru odlišuje to, že nejsou nemrtvé. Jsou to normálně živé čarodějnice, které ale mají některé upírské vlastnosti. Jo, a to též pak platí i o rumunských morojích a strigojích, kteří sáli krev. Ale většinou ale spíš dobytku než lidem. Ale opět byly to jenom čarodějové a čarodějky, nikoliv nemrtví. No a v neslovanském Balkánu pak ještě máme doklady o řeckém Vrykolakasovi, což byla taková kombinace upíra a vlkodlaka. Každopádně, jak jsem už několikrát naznačil, nejbližší předobraz moderního upíra nalezneme ve slovanských mytologiích. A vyskytuje se vlastně ve všech třech slovanských rodinách. V jeho slovanské, východoslovanské i západoslovanské a bez výjimky se pro něj používá slovo upír. Od Srbska a Chorvatska přes Česko a Polsko až po Ukrajinu a Rusko. A pokud jde o etymologii toho slova, tak zjednodušeně řečeno nemáme tušení, kde se to slovo vzalo. Spíše zajímavé, že se v rámci jazykového vývoje v žádném slovanském jazyce nějak zvlášť nezměnilo. Jo, jako někde je to upír, někde upír a tak, ale upior myslím ve slovenčině v polštině, ale to slovo zůstává de facto stejné. A teorie existují o původu toho slova, ale žádná mě nezaujala dost na to, abych si ji zapamatoval. Každopádně první psaný doklad slova pochází zhruba z 12. století, z ruského protipohanského spisu Slovo o svatém Řehořovi, kde je zmíněné, že pohané uctívali jakéhosi upíra, ale nic víc. No, co pro nás je zajímavé jako pro Čechy, ale je to, že druhá nejstarší zmínka hnedka o dvou upírech je z českého prostředí. Z roku 1360, z takzvané Neplachovy kroniky. Což je mimochodem text, o jehož existenci jsem ani já jako bohemista neměl dosud tušení. A to proto, že je to dost bezvýznamné dílo, kromě toho, že obsahuje upíry. Je to jenom vlastně latinsky psaný soupis různých papežů a českých králů. Jeřábek o tom píše v článku z Českého muzea z roku 1902, že parafrázuju, Neplachova kronika má obsahem cenu nevalnou a vše, co jsme v kronice našli, svědčí o tom, že Neplach byl pohodlný a lhostejný pracovník. A těžko bychom u něj hledali nějakého vlastního úsudku a tak podobně. Hrozně to disí. Každopádně v té kronice je zmíněný jednak jakýsi pastýř, Myslata, který zemřel, ale pak vstal z hrobu a normálně chodil mezi lidmi a povídal si s nima. Jako by se nechumelilo. Což nejdřív nebyl úplně problém, že jo? Jenže pak začal lidi zabíjet. To už problém byl. Ale ne teda tak, že by jim sál krev. Ale že přišel před jejich dům, zavolal jejich jméno a oni pak do 8 dnů zemřeli. Takže opět nevím, jestli tady se dá, jestli tady je vhodné slovo upír, když nesál krev, ale přinejmenším revenant. No, ale takže ty vesničani nakonec vykopali jeho tělo z hrobu, propíchli ho nějakým dřevem, tělo spálili. A při tom procesu měl prý křičet. Tohle se nám bude vracet pořád u všech možných upírů. No ale útoky pak přestaly, takže to dobře dopadlo a evidentně to zafungovalo. A druhý upír, kterého zmínil opat Myslata, tak to byla ve skutečnosti upírka z nějaké vesnice, Levín, někde na Litoměřicku, ale její příběh je de facto úplně stejný jako u pastýře Myslaty. Prostě vstala z hrobu, zabila lidi, pak je spálili a byl pokoj. Tady jediné, co stojí za zmínku, je to, že to dřevo, kterým ji chtěli spálit, tak nechtělo chytit. Takže zapálit se ji podařilo, až když ti vesničani použili na podpal dřevo ze střechy kostela. No. A dějiny západu i východoslovanských národů jsou příběhů o upírech plné. Včetně těch českých dějin. Nicméně nejpropracovanější podobu měli upíři v jeho slovanském areálu. S tím, že nejslavnější je případ muže jménem Jure Grando Alilovič, který žil na dnešní chorvatské Istrii. Tam jste určitě v dětství byli s rodiči na dovolené. A jeho příběh máme zaznamenaný díky slovenskému vědci a cestovateli Weighardovi z Valvasoru, který se vypravil přímo do té vesnice Kringa, kde Jure Grando žil, respektive nežil. Nemrtvil. A tady mimochodem, než začnu vyprávět jeho příběh, tak zařadím krátké intermezzo, protože já jsem nejednou asi vzpomínal i tady na potítko jako svůj velký vzor profesora Dirka van der Beckyho, který mě učil anglickou literaturu v Jeně a při lekci o Polidoriho vampírovi zmínil, že upíři jako mýtus vznikly tak, že když otěhotněla nějaká slovanská vdova,
tak to svedla na to, že její manžel upíra v noci navštívil. A já jsem tuhle informaci nekriticky přijal a šířil se mi dál jako takovou tu hospodskou zajímavost. Nicméně, když jsem se to téma studoval, tak jsem v žádném jako knižním zdroji tuhle informace nenašel a už jsem se začínal bát, že si to profesor van der Becky vymyslel, aby nějakou zábavnou formou zpestřil svůj výklad. Nicméně díky chorvatskému Jure Grandovi jsem pochopil, jak na tu informaci přišel. No, konec intermeca. Poslyšte příběh o Jure Grandovi. Tak, jak ho zachytil Weikhard z Valvasoru. No a Jure byl tedy běžný vesničan, který zemřel přirozenou smrtí v roce 1656. Všimněte si mimochodem, že žádný vyhlášený hříšník nebo něco na ten způsob nenabodával své nepřátele na kůlení, nic podobného. Stejně jako ti čeští upíři. No a Jure zkrátka po nocích vstával z hrobu a chodil lidem klepat na dveře. A komukoliv na dveře zaklepal, ten krátce na to zemřel. Opět stejné jako s českým pastýřem Myslatou, který žil o nějakých 300 let dříve a obyvatelé vesnice Kringa o něm nemohli mít ponětí. No ale kromě toho, že klepal na dveře sousedům, čímž je zabíjel, taky navštěvoval svou manželku a nutili k sexu. Paní Grandová pak tvrdila, že se u toho spokojeně usmíval. To se nevymýšlím. A tolik tedy k informaci mého bývalého učitele, jak vznikly upíře. Takhle nevznikly, ale máme takové případy doložené i písemně. No a když pak teda Jureho potkal místní farář, tak ho sice zahnal krucifixem, ale nějak mu tím neublížil. A řádění upíra pak trvalo celých 16 let. Takže ty útoky očividně nemohly být tak časté, jinak by v té vesnici nikdo nezbyl. Ale místní se nakonec rozhodli, že s tím musí něco udělat. Nejprve ho konfrontovala skupina mladých mužů, kteří mu propíchli srdce větví ze šípkového keře, ale nic mu to neudělalo. Takže druhý den v noci vyrazili na hřbitov, vykopali Jureho tělo, znovu mu zkusili propíchnout srdce a znova to nešlo. Mimochodem, nechci těm srbským, nebo teda chorvatským dneska vesničanům radit, ale propíchnout hrudník větví může být dost problematické. Každopádně nakonec vzali pilu a uřízli mu hlavu. A opět v souladu s Neplachovou verzí přitom upír křičel a z rány stříkala krev. A abych to nějak uzavřel triviální informací, tak vesnice Keringa z téhle pověsti dodnes žije a mají tam hospodu s upírskou tematikou. No. Takže to byl aspoň jeden konkrétní příběh slavného upíra z doby pozdního středověku. Nicméně podobných příběhů jsou desítky. A taky archeologické nálezy dokládají, že víra ve vampirismus byla mezi Slovany jako běžně rozšířena. Takže v poslední části videa si můžeme povědět o nějakých obecných pravidlech týkajících se upíru. Protože, jak jsem doufám doložil srovnáním vyprávění Opata Neplacha a slovinského hrabite z Valvasoru, tak ty příběhy se velice podobaly i bez vzájemného kontaktu. Byl to mýtus rozšířený ve velice podobné podobě. Jo a když už jsem zmiňoval tu vdovu navštívenou manželem upírem, tak je zajímavé, že v některých slovanských mýtech existuje i takzvaný dampír, což je syn upíra a smrtelníka, nebo většinou teda smrtelnice, který získá některé kouzelné vlastnosti svého otce, ale je to přesto normální člověk, takže pak proti upírům často bojuje. Hádám, že odtud nejspíš pochází inspirace pro všechny možné, že jo, Van Helsinky a Blady a podobné moderní variace lovců upíru, kteří jsou sami upíři nebo poloviční upíři. No a začít ten obecnější výklad můžeme u toho, jak vlastně upír vzniká. No, smutná pravda je, že u většiny písemně doložených zmínek, na rozdíl od těch folklorních, vzniká většinou bez důvodu. Prostě někdo umře a začne chodit strašit a zabíjet. Ve folkloru pak ale existuje skoro vždycky nějaká příčina. Jo, může to být prostě člověk, jeho tělo bylo po smrti nějak znetvořené, ať už zvířetem nebo nějakým vandalem, případně i přes jeho tělo jenom přeskočilo zvíře. Mimochodem tohle platí i v Číně, u skákacích upírů. Ale může to být taky sebevrah, čarodějnice nebo čarodějník, nepokřtěný člověk a samozřejmě oběť jiného upíra. A další příčina, nebo spíš upozornění na to, že z někoho může být po smrti upír, potom byla výrazná fyzická odlišnost, ještě teda za života potenciálního upíra. A tohle už jsem zmiňoval několikrát, hlavně když vykládám o Shakespeareově Richardu III., že zkrátka ve středověké mentalitě fyzická ošklivost většinou zrcadlila ošklivost duše člověka. A tak byly kandidáty na upíry třeba hrbáči, kulhavci, zrskové, leváci a samozřejmě lidi trpící náměsíčnictvím. Tam je to úplně jasné. A to jsou ty očekávatelné charakteristiky. Ale k těm méně očekávatelným znakům potenciálních upírů patřila absence pubického ochlupení nebo chlupů v podpaží. Nějaká mateřská znaménka, velká hlava nebo brežněv, srostlé obočí. Každopádně pokud jste byli ve slovanském středověku, dejme tomu kulhavý levoruký zrzek, měli jste celkem jako jistotu, že vás pohrbí s kulem v srdci. A další věc typická pro různé na sobě nezávislé upíry,
Je pak to, že mají jakýsi časový harmonogram nebo itinerář. V první řadě mělo od smrti člověka do okamžiku zrodu upíra uplynout 40 dní. Což má teda vycházet ještě z dob slovanských pohanů, kteří věřili, že proces oddělení těla a duše trvá 40 dní, nebo něco na ten způsob. O slovanské pohanské mytologii nevím skoro nic, jenom parafrázuju zdroje knižní. Každopádně upír měl po smrti mít nejdřív podobu jenom nějakého stínu a tu fyzickou podobu měl postupně nabývat právě po dobu 40 dní. S tím, že zpočátku se živil pouze krví nějakých menších živočichů, poté dobytkem, a na lidi se troufal až po těch 40 dnech. A dále je typické to, že upíři nejprve vždycky instinktivně zamířili za rodinou. A buď tedy souložili se svou vdovou, a nebo rodinu do nějaké míry terorizovali. Jo, takže pro vesnici je znamením brzkého řádění upíra to, pokud v rodině nedávno zesnulého muže začnou mít pozůstalý noční můry, nadměrné pocení, pocity únavy a podobné věci, které rozhodně nemohly souviset, dejme tomu, se stresem způsobeným smrtí manžela či otce. A tady ještě nutno říct, že v některých případech upíři rodinu neterorizovali, ale naopak se měli věnovat různým domácím pracem. A i jejich pozdější neplechy byly spíš takové kulišácké. No, tedy například házeli kamínky po lidech ze střechy domů a podobné blbinky. Každopádně po první fázi, nazvěme ji fází rodinou, obvykle upír nabral síly a začal terorizovat i zbytek vesnice. No, nejprve to mohlo být méně vražedné a výhradně v noci, později už mohl upír zabíjet na potkání a dokonce i během dne. Jo, máme doloženého třeba z upíra, který vylezl na kostelní věž za bílého dne a začal ječet a zemřeli všichni, kdo je kot slyšeli. A pokud jde o přirozené nepřátele upíru, kteří je byli schopni porazit, tak kromě kněžích, kteří měli super zbraně jako krucifixy nebo svěcenou vodu, tak dále to byly zmíněni dampíři, tedy nějací poloupíři, a taky lidi narození v sobotu. Opět nevím proč v sobotu, ale je to tak. No a tím se dostáváme už k tématu, který je nejdůležitější pro naše běžné životy, a tedy jak se upírům bránit. A začnu s těmi více bizarními metodami, než se dostaneme k těm tradičním a osvědčeným, které můžete aplikovat i vy, pokud vás trápí mrtvola nějakého rezavého leváka. A tedy pokud jde o zvyky některých jeho slovanských oblastí, tak pokud máte podezření, že někdo čerstvě zemřelý se změní v upíra, musíte si obstarat kluky, dvojčata, nechat je zapřáhnout do dva bíky, kteří jsou taky dvojčata, a oborat hranice vesnice. No, pokud byste měli problém se sháněním bíčích dvojčat, další metoda je začít tím, že rozklapnete vajíčko nad prahem domu zesnulého a večer pošlete 3 staré ženy, aby do hrobu potenciálního upíra napíchali 5 větviček šípkového keře. A vůbec nejpodivnější obranu popisuje srbský folklorista Vukovič v knize Srbské tradice. A sice, že je potřeba, abyste měli v ruce želvu, zapalenou svíčku a s oběma artefakty vyběhli pospátku na kopec. No, ale pokud zrovna nemáte po ruce želvu nebo bíčí dvojčata a pluh, můžete zkusit tradičnější metody, doložené i archeologicky. A typicky šlo o pohřbívání hlavou dolů. To dává smysl, že i když se upír vzbudí, tak bude zmatený, že bude čumět do země, nebude schopný najít cestu z hrobu. Z podobného důvodu pak docházelo k pohřbům na křižovatkách. I tady bylo cílem upíra zmást. Dále byla typická snaha upíra něčím uplatit. Jo, v jeho slovenských kulturách šlo hlavně o to, že do rakové nebo blízko hrobu se ukládaly mince, což mohlo, hádám, mít i třeba nějakou vzdálenou souvislost s řeckou tradicí. Vkládání mince pod jazyk za účelem platby převozníkovi přes řeku Styx v hádu. A v západu a východoslovanských tradicích šlo ale většinou o úplatky pomocí nějakých nástrojů, nějaké kosy nebo srpy, hrábě. S tím, že tato metoda se postupně upgradeovala a ten srp hlavně se přikládal na krk té mrtvoly. S očividným záměrem, že pokud se upír náhle zvedne ve své rakvi, tak mu srp usekne hlavu. Že? A pokud si ještě pamatujete na čínského skákavého upíra, toho, který trpěl arytmomanii, tak máme doložené i slovanské pověry o tom, že kolem hrobu zemřelého je nutné rozsypat různá semínka. A to ze stejného důvodu jako v Číně, tedy že upír stráví celou noc jejich počítáním. Opět zcela fascinující, jak na evropské i čínské upíry platila zrcadla a oba trpěli arytmomanii. No, ale ostatní metody znáte i z moderních filmů či knih o upírech. A nutno říct, že jsou podložené i folklorem, že to nejsou většinou výmysly moderních autorů. Tedy upíři tradičně nesnáší česnek, bojí se růženců a křížů, nesmí spatřit svůj obraz v zrcadle a do vašeho domu můžou vstoupit pouze v případě, že je pozvete dál. No, ale pokud už jste teda nezabránili vzniku upíra, tak metody jejich zničení opět znáte i z moderních filmů.
Buď bylo nutné prorazit mu srdce kolíkem nebo železným nástrojem, případně pokud jste chtěli mít fakt jistotu, bylo třeba uříznout mu hlavu a spálit tělo. Tady už žádné želvy a běhání po spácku s pluhem a býčími zvířaty nebude. Teda býčími dvojčaty, ne zvířaty, bože. A pokud jde o vynálezy přímo Brama Stokera nebo jeho následovníků v moderní literatuře, tak z folkloru nemáme doložené vlastně jenom stříbrné kulky, což je jasné, vesničani ve středověku neměli pistole. A dále upírům nikdo nepřipisoval schopnosti, jako je ovládání nebo čtení mysli. I to je až moderní výmysl a obecně na ně moc neplatilo slunce. Jo, byli sice aktivnější v noci, jako asi většina strašidel, ale nebylo žádné pravidlo, že když upír zastihne svítání, tak se rozpadne na prach nebo nic takového. No, a upíři se drželi v lidovém folkloru až do 18. století. S tím, že na rozdíl od vlkodlaků zůstávali ryze lidovou záležitostí a nemáme doložené skoro žádné případy toho, že by kvůli téhle pověře byli zabiti skuteční lidé. Jo, říkal jsem v díle o vlkodlacích, že tam to někteří lidi schytali i v rámci procesu s čarodějnicemi. Tady ne. Odskákali to většinou jenom mrtvoly, což není zas taková katastrofa, no. Každopádně ještě na konci 18. století se šířila celkem masivní hysterie spojená se strachem z upíru, která nakonec vedla k tomu, že Marie Terezie nejdřív vyslala nějaké své poradce, aby tu vyšetřili a nakonec vydala zákaz otevírání hrobů a znesvěcování mrtvých těl. No, a tím se celkem solidně podařilo vymítit upíry z lidových tradic a byly by asi zůstaly v zapomnění nebo v knížkách folkloristů a nebýt toho, že nějakých 20 let po vydání dekretu Marie Terezie zakazujícího upíry napsal Polidori svoji novelu o vampírovi a zahájil tak tradici moderních upírů, jakožto bledých šlechticů. Takže se upíři přestěhovali z vesnických hřbitovů na honosné zámky a hrady. Místo potrhaných hadrů nosili saka, cylindry a sváděli nevinné dívky. A pokud jde o literární stvárnění slovenských upírů, tak vlastně nejzásadnějším zdrojem jsou pro nás Erbenovy svatební košile. Jejichž protagonista v mnoha ohledech folklorního upíra připomíná. Jo, oficiálně se proto stvoření používá termín revenant. Ale to upír. A zajímavé je i to, že když upíři jsou vlastně zcela typicky slovanská monstra, tak zrovna tuhle jedinou báseň Kytice Erben převzal z jiného textu. Jo, z Lenory, německého básníka Gottfrieda Bürgera. Ovšem Polidorem, Stokerem nebo Erbenem už se dostáváme spíš na pole moderní literatury. A to už by zase bylo na téma na další epizodu. My jsme se teď zase po delší době potkali s Michalem. A tak nějak vágně jsme se domluvili, že natočíme spolu podcast o Drákulovi. Ale na základě předchozích zkušeností nechci nic slibovat, protože už jsme takhle plánovali víc podcastů a ve výsledku na to nedošlo. Vlastně vždycky mojí vinou. A mohl bych asi ještě mluvit o důvodech vzniku pověstí o upírech. Ale to už asi nemá cenu. Je to všechno spekulativní. A doverte si sami představit, že roli mohla hrát vzteklina, chudokrevnost, obecně obavy ze smrti a podobné záležitosti. Ale tím už asi nebudeme ztrácet čas, protože jsou to prostě jenom spekulace. A jinak, jako obvykle, jsem v případě tohoto tématu otevřený kritice nebo doplňujícím komentářům. No, přece nejsem folklorista. Pokud se někdo upíry zabýváte dlouhodobě, určitě budete mi nějaké připomínky nebo doplnění toho mého dnešního poloamatérského výkladu. No. A jinak teda bych vám rád řekl, že potítko teďka bude vycházet častěji. Přeci jen nás čeká zkouškové období, takže teď 2 měsíce nemusím učit. Ale trochu se obávám, že to ani tak nebude žádná sláva. Jednak nám teďka začíná obrovský projekt, v rámci kterého budeme do online map zaznamenávat zápisky autorů různých českých cestopisů. Což bude úplně super, až to bude hotové, ale už jsem si s tím trošku zkoušel hrát a je mi jasné, že s tím bude kopec práce. Kromě toho budu v příštím semestru učit některé předměty, které jsem nikdy předtím neučil, takže se budu muset připravit celkem hodně přednášek a tak, ale uvidíme jenom. A jinak studenti Palackého univerzity, pokud se díváte, v příštím semestru otevírám taky volitelný seminář, zaměřený výhradně na Sapkovského zaklínače, kde budeme kromě knížek rozebírat i seriály a videohry o zaklínačovi, o Geraltovi, takže čekujte stak. Kapacita předmětu nebude nekonečná a něco mi říká, že jsem jako prvnímu v historii podaří vytvořit na katedře bohemistiky předmět, na který bude chodit víc kluků než holek. Takže očekávám, že mě v nejbližší době kontaktuje redakce Guinnessovy knihy rekordu. No a jinak to znáte. Jestli se vám video líbilo nebo se s ním se naučili, dejte like, odběr, sdílejte a komentujte. Čekujte naše sociální sítě, Patreon a Facebook. Finančně nás můžete podpořit na Patreonu. Taky si blíží Vánoce, tak kupujte merch, že jo? I když v době vydání tohle videa nevím, jestli už nebude pozdě na kupování merče k Vánocům. Ale tak co.
A co ještě? Jo, ještě jsem se na Instagramu rozjel účet pan Bulbasmaška, kde publikuju výplody své snahy naučit se kreslit. Jsou to krátké komiksy o Pokémonech, kteří kouří trávu. A to je asi všechno. Takže se mějte hezky a na viděnou příště. Čau.